Takže zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa a zase trochu neobvyklýho a doufám, že už i posledního neobvyklýho, protože už to s námi vypadá nadějně a do příštího týdne by snad měl jet internet v pohodě, takže už nebudu moc konečně zase streamovat. Každopádně dneska tady máme další jinačí video, zjistil jsem, že podle těch hlednutí se vám asi takovýhle kecací videa líbí a mě zároveň baví. Každopádně zase jsem se zeptal na mé Instagramu, který máte v popisku videu, stejně jako můj druhý kanál, kde točím montáže, stejně jako můj Twitch. Jsem se ptal, jestli byste chtěli takový můj názor na season, nebo na Fortnite Chapter 2, protože hej, nechtěl jsem to dělat na začátku té season, protože jsem všechno měl objevený a tak. A myslím si, že teďka už po těch 14, 20 dní, co tu hru hraju, tak si myslím, že už jakž takž o tom vím. Teď jsem si řekl, sepsal jsem si tady pár bodů, který bych se chtěl věnovat a chtěl bych o tom mluvit, takže nebudu to už dál obkecávat. Použijte Support Creator Code Maxík a jdeme rovnou na to. Pokud chcete koupit Minty nebo Glow, tak čekujte můj Instagram. Takže tak. Takže úplně první taková věc, co mě napadne, je čestky a ammo boxy v téhle season. Určitě jste si všimli, že jsou upgradely. Vlastně čestky se můžou spawnovat takový modrý, který jsou lepší a máte 100% šance na to, že vám padne buď fialová nebo zlatá zbraň. A pak jsou tady větší ammo boxy, také modré. A z těch padá buď hodně nábojů jenom, anebo k tomu vám padnou i miníčka nebo big. Si myslím, že je super. Si myslím, že je určitě super. Stejně tak jakože, nevím jak to je z těch teďka s ammo boxama, ale česky mají 100% spawn. Takže pokud někam lendíte v turnajích a nechcete umřít na to, že třeba nebudete mít zbraň nebo nenajdete česku, tak se nemusíte bát, protože ta česka tam bude kdykoliv. Takže tady ty české ammo boxy si myslím, že jsou super a jsem za to nehorázně rád, hej. Fakt jsem rád, že prostě tam ta česka vždycky je a že jsou i vylepšený někdy. Že to se mně určitě líbí, za to má Epic ode mě velký plus. Takže další bod jsou, je Battle Pass v téhle season, způsob level upování a zároveň i challenge. Takže způsob level upování se za všechny ty seasony změnil. A myslím si, že se mi, že vlastně teďka jeden z nejlepších způsobů, jaký by byl, protože teďka nemusíte ani plnit ty challenge tak moc a prostě získáváte ty týry fakt rychle, nebo levely. Hej, fakt, teďka když bývá někdy ty double weeky, tak otevřete ammo box a máte 1000 expů. Jo, což je super, takže určitě tohle level upování se mi nehorázně líbí a doufám, že i takhle zůstane na další season, protože je to fakt super a je to fakt lehký. Challenge zůstaly ve směs z té předchozí sezóny, ale není to zas tak těžký, hej. Jako myslím si, že na každý level potřebujete 80 000 expů a že musíte tam, já nevím, někde zatancovat a dostanete za to 50k, což je skoro celý level. Myslím si, že super, v pohodě. A jo, takže to je hlavně levelování a challenge a battle pass, líbí se mi, musím říct, že dost pěkný. Nechci říkat, že jeden z nejlepších, ale určitě jeden z těch povedenějších. Jediné, co mě mrzí, je, že od té desáté sezóny začaly předávat ty dual pickaxe. Já nevím jak vám, mě třeba dual pickaxe úplně nesedí, takže se mi úplně nejvíc nelíbí, ale třeba se vám líbí, můžete mít rádi, ale já je fakt moc nemusím. Že mě vadí, protože jich tam je většinou fakt hodně a u nových bundlů nebo skinů jsou hlavně duální pickaxe a radši bych ocenil ten jeden. Ale tak nevadí, ale i tak, skiny fakt super, hodně stylů. Big up pro Epic za tohle. Takže tak, další bod je mapa, úplně nová. Movement v téhle season a nový lokace, takže mapa jako taková si myslím, že se povedla. Je možná trošičku až moc velká, ale není to vůbec špatný. Takže mapa se podle mě určitě povedla. Movement je už problém. Movement je takový, že v té hře prakticky není nic. V té lodě je tady nějaká ta... Je to plavání, že jo? A tím prostě končíte. Nic víc tady není. Nic víc tady není. Což mě mrzí. Tak omlouvám se za střih, ale za prvý zase na mě mluví sluchátka a bylo mě v krku, takže jsem se musel napít. Každopádně, k tomu movementu. Movement fakt moc velký není. V podstatě nic. Nic tady v té hře není. Takže ty late gamey jsou fakt jenom o matru a v solech musíte doufat, že na vás padne zóna. Když nepadne na vás zóna ani v solech, ani ve squadech jste dead. Dostáváte fokus.
takže si myslím, že by něco měli přidat. Takže launchpad, cokoliv, něco by hlavně měli přidat. Lokace, nový lokace, si myslím, že v pohodě. Lootu dost, na ty sklady nevím, na ty sklady mě přijde, že jediný z čeho se fakt pořádně nalutím, je Misty, Svety, ale nevím, ale zase, ty lokace jsou v pohodě, jsou hezký, velký, nemám si stěžovat. Takže další bod jsou turnaje, prize pool a vlastně ten late game v těch turnajích, to už jsem se bavil o tom movementu. Late game, nebo takhle turnaje, jako takový, je jich zase dost. Hej, potřebujete zase na ně klasický champ ligu, která je v téhle season teda extrémně těžká rád, nevím proč, ale i hodně pro hráčů ještě teď nemá tu champion ligu. Takže tak, takže už jenom to je těžký. Zase turnajů je dost, neříkal bych problém ohledně turnajů, těch je dost, ale větší problém je prize pool. Prize pool je fakt hodně malej. Na minulou season měl Epic vlastně peníze, který mohl dát do toho prize poolu, měl 10 milionů dolarů. Na tohle je to dvakrát míň, má jenom 5 milionů dolarů do prize poolu. A jde to vidět. Skvady, tady ty víky, jak byly minulé tria, tak teďka. V Openu nedostanete nic, v semifinále taky nic. A ve finále musíte dát top 10 skvadů v Evropě, abyste vůbec něco měli. Což i většina prohráčů nedává, což si myslím, že ten prize pool by měl upravit. A late game prostě musíte mít zónu. 6,5 matra dohromady, když máte všichni 4 full, nepomůže. Fakt musíte mít všichni 4 zónu, jak se jde, dostanete fokus od svého lobíčka, dohráli jste, by mohli něco přidat, hej. Mohli by něco přidat, ať to fakt není jenom o tom, kdo má zónu, vyhrál. Cokoliv. Launchpad, shockwave, cokoliv, ale prostě v tom late gameu nebudete mít vodu nebo lodě, že jo. Takže tak, to je taková ohledně turnajů. Pak novinky, jako je třeba lodě, rybaření, nebo také plavání, nebo vlastně keře a popelnice, nebo věci, do kterých se můžete schovat. V lodě je za mě plus. Dneska jsem tam stalo, že jsme potkali hackera, který si dal miliardu raket z té lodi za sekundu. Ale lodě v pohodě, na movement, mohli byte jezdit i líp po té souši, aby to bylo better. Rybaření, super věc, narybaříte si, možná by trošku, nechci, aby to úplně nerfle, ale ty ryby jsou trošičku OP, hej, když máte 8 těch zelených a healujete to, co si budem, je to OP. Plavání, zase super, mohli by možná udělat to, vím, že to nedává logiku, hej, ale je to Fortnite, ale že byste proti proudu plavali stejně jak po proudu, hej, mohl by to udělat, jako když to je hra, není to real life. Takže tak, pak je tady taková věc, která se mi dost zajímá, a to je vlastně, že vracení OG skinů a všechny nové skiny v téhle season, upřímně, jak se už mohli všimnout, zase vrátili Skula, ale tento rok vrátili i Gula. To znamená, že už není žádnej OG Halloween skin. A tím pádem si myslím, že je dost pravděpodobný, že se vrátí na Vánoce i ty skiny, které minulé nebyly přidaný. Což je, myslím si, že jenom jeden, a to je Codename Elf. Tohle přidávání těch OG skinů je v pohodě do té doby, dokud ti, co ten skin měli předtím, dostanou ten styl. Jako tomu bylo u Skula, jako tomu bylo u toho, u Ghoul Troopera. Ale u těch Vánocích víte, že minule vrátili do Gobsku a tady ty a žádný styly nedostali, takže si myslím, že je škoda. A jsou zvědavý, co všechno přijde na ty Vánoce. A musím se uznat, že ty skiny, co vydávají tuhle season, ty nový, jsou zatím hodně pěkný, hej. Ty halloweenský si myslím, že všechny byly fakt super. Myslím, že ty vánoční budou hodně dobrý, takže určitě nezapomeňte používat support creator code Maxik, hej, na tyhle super skiny. A jo, pak tady mám finální bod. No, vidím, že nám to zase tak hezky vyšlo. Čekal jsem, že to bude moc krátký nebo extrémně dlouhý finální bod, a to jsou patch notes. Ne, jste si všimli, asi jste si všimli někteří z vás, kdo třeba dřív kontroluje patch notes, ale patch notes tuhle season nevychází. Nevychází, a to myslím, že vůbec. Ani na začátku season, ani při updateu nikdy nevychází patch notes. Co mě na jednu stranu Epic chápu a na druhou mě to i štve, protože OK, jasně, nutí nás prostě, abyste si šli zahrát tu hru, abyste zapli tu hru a zjistili, co je nový. OK. Super, ale prostě kde je to, že jako, chápete, oni
dejme tomu, že když skočíte z výšky do vody, tak vás to nezabije. Oni přidají to, že vás to zabije a jelikož nevychází pečnou, co vy o tom nevíte, zjistíte to až v turnaji a prohraje vám to hru a třeba ztratíte kvůli tomu nějaký peníze. Takže to je věc, kterou bych byl rád, kdyby unvoltli s to různými, ale jo, pečnost nechybí a měl by podle mě vrátit. Jinak to bylo asi fakt všechno, hej. Sorry, jsem mluvil nějak pomalu, protože jsou 1 hodina ráno, je. Takže omlouvám se, jsem mluvil nějak potichu. Každopádně tohle jsou asi takový všechny ty body, co mě napadly, jestli možná jsem něco zapomněl, to dost možný, hej, fakt psal jsem si to před chvilkou. Ale to jsou asi všechny takovýhle body, co mě napadly. A jo, fakt doufám, že jsem na nic nezapomněl. Něco by mohli upravit, něco mě přijde zase v pohodě. Takže tak. Každopádně děkuji, že jste dokoukali tohle video až sem. Jak jsem říkal na začátku, Glow, Minty, Pickaxe na mém Instagramu můžete koupit, pokud chcete. A dokonce tohle týdne už by se nám mohly být streamy, snad se ten internet opraví. Tak děkuji, že jste tohle video dokoukali až sem. Budu moc rád, že dáte like, odběr, follow na Instagram, však to znáte, použijete náš support creator code. A jo, to už by bylo úplně všechno. Děkuji ještě jednou, že jste dokoukali až sem. Můžete si koupit i členství na YouTube u mě, pokud chcete. Jsou to určitě výhody a tak. Takže tak, zatím čus.